vidíte, teď se tím blížím. Stop. A posloucháme takto. Tak se to přiblížím. A hotovo. Tady. Počkejte. Jo, tak. Tady to vidíte, co mi tu píše. Jestli to chcete přečíst, tak vám to ukážu. Počkejte. Tak vyzvat to skůl. Ne, to už je moc. Tady. To už stačilo. Teď, co nám to říká, prostě. Vidíte na e-mail. Vidíte, když dáte e-mail, tak si udělejte. Tyjo, bacha, tu má fakt pičojnič. Vidíte, jak tak mluvím? Tak prostě mluvíme. No, jako, moc to nevysvětlil. Takže, jste si to? Počkejte, nebo co? Tento. Nebo já jsem idiot, ne? No já jsem idiot! Takhle se nevydeste. A tady! Vítejte, pokračila do služby YouTube. A to tady bude můj Vácha Michal Ktyča. Takže vidíte, na to čelka. A to asi tady to video, počkejte. Tady to video asi to stačilo. Díky, dejte mi lajku a odběry o komentáře. Napřete kanál, jak se si volá YouTubečko a jak vám to dařilo. Si to nevíte, řekne do počí, já to nevím, když se koukám na YouTubeko. Tak, to máte YouTubeko, jak si to dělat, klidně, ale použijte telefon. Malý, nedejte to, nemáte telefon. Jestli máte odkaz, taky, já jsem ho nepoužil. Tak, aha.